představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme v tomhletom hashtag NDRT na velmi pěknou bitvu s osmičkovým novým Italem. Bitvu vám zaslal samozřejmě hráč do Darkness, moc krát děkuji za zaslání tady toho replaye. Tenhle ten stroj je velmi zajímavý. Mně osobně se s ním nedařilo z nějakého neznámého důvodu. My s tímhletím strojem nešly bitvy, nevycházely mi playe, ale i přesto si myslím, že to je furt velmi zajímavý stroj. Máte s tímhletím strojem podobně jako u té sedmičky na výběr dvě děla, buď tady tu jednoranku, kterou tam vozí drtivá většina lidí, a nebo samozřejmě tříraný autoreloader podobně jako u té sedmičky. Ovšem, oproti té sedmičce, kde je objektivně vzato pravděpodobně lepší ten autoreloader, protože má krátký doby nabíjení, tak u té osmičky je zase lepší ta jednoranka. Protože ten autoreloader, máte tam myslím jenom 320 nebo 350 alfu, nabíjte dlouho tyrány, nabíjte 7-8 sekund tyrány v zásobníku. Na druhou stranu, tady to dělo, ta jednoranka, tak disponuje 410 alfou a 8,4 reloadem, což dělá skoro 3000 dpmko. A 3000 dpmko na osmičkový TDčko s 11 stupněma deprese, protože tady ten stroj má 11 stupňů sklopení děla, podobně jako třeba STBAK, je velmi dobrý. Je to velmi dobrý, kort, ještě máte nějaký armor, vidíte, že 34 Actual Bounce Goldama, který má skoro 300 mm pene, a máte aspoň částečně otočnou věž. No a podívejte se, jak strašně rychle se tady ta T34 rozpadla. A to tady Darkness ani nemá nabiják. Já si upřímně nejsem jistý, jestli vám jde dát nabiják, teda adrenalin, protože nabiják tam dát nejde i u té jednoranky, furt máte na výběr jenom mezi ventou a kalibrovkama, ale myslím si, že adrenalin by tam šelít a bylo by to DPM je pak s tím ještě o chlup lepší. Takže tady Darknessovu týmu se podařilo vyřešit tu loď, kde byla jenom ta 34. Už za to nakoupil nějaký rány, vidím, že tady vozí vylepšený pancíř. Bohužel zkoušel tady snapshot, nevyšlo to. Bude tady zkoušet pravděpodobně hitem do toho SMVčka, který do ní vůbec nestřílí, ale nenašel si tu ránu. Posouvá se dopředu, zapíná ten engine boost. Pohyblivost tohle stroje není úplně špatná. Máte maximálku 40, jestli se nepletu. Bohužel se na ní relativně dlouho dostává, tady pěkná rána do toho centa a tady má výbornou pozici proti tomu cent defenderovi, on ho snad třikrát bouncnul, nebo snad čtyřikrát. Pěkná rána do wafle, krásný high roll za 463, no už má tady 2000 damage. A pořád tady ještě je co střílet. Darknessovo tým prohrává, aktuálně je to 1-3 a tady bylo krásně vidět těch 11 stupňů deprese. Ta osmička má 11 stupňů, ta devítka má 13 stupňů. Nevinko ve VGčku napadlo, že dají těmhletěm strojům takový gun depress, ale podívejte se na to sklopení. Pak vohnete, v podstatě zapínete dílo až do země a to ta devítka je na tom ještě líp. No, teď to nevypadá vůbec dobře ta bitva, už to je 2v5, umřel tady ten léve. Darknessovi, takže teďka musí velmi rychle dopnout to animátky samovente, což se mu daří. A teďka bude pravděpodobně těžit z toho, že má to vysoký DPM. Kdyby v této situaci měl ten tříraný autoreloader, tak je už dvakrát mrtvej, protože by prostě neměl ten damage output. Naždí na něj čínský TDčko bouncuje heatem, on zahlídl jsem správně, že se chtěl pokusit dát ránu do toho centa, ale nepovedlo se mu to, on se schovával za to VZ toho znova bouncuje. On si teďka velmi chytře dopíná to VZ, tím pádem se rovnává z 2v5 na 2v3 a ta bitva už najednou vypadá o dost hratelněji. Rána do toho centa, cent tady probil dvě, ale dvě taky neproměnil a je srovnáno na 2-2. Darkness má 2 killy, skoro 5000 damage, 2300 nabouncováno.
a má za sebou té třícu, která koukám, že má topový dílo, takže má alfu, rozhodně tady budou spolu ještě schopný něco udělat. Aktuálně nemáme informace ani o tom Standardovi, ani o tom Šárkovi. Můj tip by byl, že pravděpodobně jeli přes loď, vidíme, že se ta té třicítka už spotla, takže ježišmarja. Takže ten Standard bude někde v tady těch místech, ten, nebo ten Šárk, Šárk je na ránu, má 300 HPček necelých. Že tady to nebude problém dopnout. To dělo i ta jednoranka na té osmičce, tak mají velmi dobrou penetraci, takže Šárk vůbec není problém pro tady to semovente. No a on má tady ještě ten skvělý nájezd, kde může využít depresy. Takže píkuje na toho Šárka, zabíjí ho. No a bitva je už otočená, zbývá jenom dopnout toho Standarda, 5200 damage a otázka je, kde teďka bude ten Standard. Bitva má ještě minutku, takže tady budou cca minutku toho Standarda nahánět, jestli není tamhle v růžku v camper postu. Za chvilku by se měl spotnout, jestli tam je, můžeme si to asi trošičku posunout, protože tady se jenom už bude hledat ten Standard. Darkness se tady ptá, kde je. Ten Standard se ani nesnažil tu bitvu vyhrát a prostě šel AFK. Takže Darkness se tady dopíná toho Standarda, asi kryje se svůj čtvrtý kill, to znamená válečníka má necelých 5400 damage. Opravdu pěkná, řekl bych až krásná, výborná bitva. A 100% by neměl takovouhle bitvu, kdyby měl ten tříraný zásobník. Ta jednoranka na té osmičce je objektivně lepší díl. Krásná bitva, moc krát děkuji Darknessovi za zaslání tady toho replay, zasloužený M-ko, válečník High Caliber od slova zeď, skoro 5400 damage. Byl to desetinásobek z eventu, takže skoro 40 000 expů, krásný zárobek, v podstatě přexpil čtvrtinu té osmičky za jednu bitvu. Nádherný výsledek 1511 base expů. Já vám můžu ještě v rychlosti ukázat, jak vozím osmičkový semovente vybavený, když se na to podíváme. Tak jde tam dát adrenalin asi jednorankou, já vozím full levou, to znamená ventu, pohondila a vertstab, vylepšený moduly, vozím tady HPčka, nástroje, optika, protože ten stroj, ačkoliv je TDčko, tak s těma Italama, ty Italové od sedmičky věž nejsou dělaný ke kempení, takže ta maskovačka tam podle mě není úplně nejlepší nápad, akcelerátor motoru, prvotřídní doplňky kvůli tomu adrenalinu a oběžrádla, takhle AMO setup. Já ještě jednou moc krát děkuji Darknessovi, pokud byste i vy měli nějakou opravdu luxusní bitu a ideálně ještě s italskými TDčkama, pošlete mi replay na náš komunitní Discord server do roomky replaye. A to by bylo pravděpodobně všechno z tady toho videjka, snad jsem na nic nezapomněl. A pokud jo, tak mě to mrzí. Každopádně doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru. Nezapomeňte odebírat kanál se zvonečkem a podívat se do popisu na všechny potřební odkazy a taky na můj odkaz na můj e-shop. Děkuji moc krát ještě jenom, že jste koukali a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Zatím ahoj.